Možná jste někdy přišli z práce domů, byli jste vystresovaní a chtěli jste se nějak uklidnit, tak se přemýšleli, jestli si pustíte nějakou meditační, relaxační hudbu. A pokud máte doma piano, tak vám řeknu, že tuto hudbu si můžete doma sami zahrát. A v této lekci se podíváme na to, jak můžeme takovou meditační hudbu vytvořit. Meditační hudba je velice jednoduchá hudba, je hodně abstraktní, je hodně klidová, moc se tam toho neděje. Většinou střídáme třeba jeden, maximálně dva akordy a vymýšlíme různé abstraktní melodie v pravé ruce. Takže jak tohodle můžeme docílit? Budeme teda v levé opakovat neustále tón C, potom to nějak obměníme, ale zatím nám stačí tón C. A teďka, aby to znělo relaxačně, aby se nám to rozplývalo, splývalo celý ten zvuk dohromady, tak si k tomu vezmeme pedál. A pokud ještě nevíte, jak brát pedál, i když v tomto videu ani tak to vidět nemusíme, protože to budeme pořád držet dole, tak se můžete případně podívat na odkaz na video, jak hrát pedál, ale případně až skončí toto video. Takže budeme neustále opakovat notu C, neboli klávesu C s pedálem a ono se nám to tím pádem takhle rozezní. Tak v pravé ruce začneme hrát tercie. Tercie je interval jednoho tónu a druhého, který je ob jednu dál. Takže to jsou dvě klávesy a vynecháváme jednu klávesu mezi něma, jo? Takže začneme na terci, která začíná na stejném tónu jako ta pravá. Hrajeme meditační hudbu, která je pro začátečníky, takže tu budeme držet jednoduché. Tak a po nějaké chvíli můžeme tuto terci měnit, takže jdeme třeba... Ideálně to měníme po nějakém sudém počtu té levé, jo, aby to drželo nějaký rytmus. Takže raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Samozřejmě můžeme i náhodně. Jelikož je to abstraktní, tak si můžeme zkrátka dovolit úplně všechno. Meditační hudba není tak o melodii, jako o abstrakci, vyjádření se, uvolnění se. Tak, první krok. V dalším kroku můžu to C-čko vystřídat za F-ko. A vrátit se na C. A už meditujeme tady takhle společně. Poslouchám, co z toho leze. Tak, po nějaké chvíli můžeme přidat interval, kterému se říká sexta. A to je tercie obráceně. Takže když z tercie hodíme spodní notu nahoru, máme interval sexty. A teďka zamkneme tu ruku, aby nám držela pořád stejnou vzdálenost a budeme se zase po chvíli posouvat třeba nahoru nebo dolů. Thank you.
No a v této chvíli už vaše kočka a pes určitě usly někde v rohu, takže jste doma úplně sami. A můžu zase ruce posovat do jiných oktáv. Vrátím se k tercím. Pokud máte na klavíru třeba zvuk smyčců, tak to nejsou smyčce. Třeba tak. Tak a to byl celý návod, jak hrát meditační hudbu jako začátečník na piano. Doufám, že se vám tyto tipy líbily. Napište mi do komentářů, jestli jste zmeditovali, jestli jste zrelaxovali tímto videem. A pokud se vám to líbilo, dejte mi tam palec nahoru, přihlašte se případně k odběru pro další videa, třeba už ne meditační, ale trochu jiného charakteru. A uvidíme se teda zase příště. A hlavně nezapomeňme na to nejdůležitější, ať se nám krásně hraje a mějte se krásně. Na viděnou.